Tím, že jsem klikl na tohle video, si právě některým z mých kámošů vydělal jeden halíř. Tohle tím myslím. Dal jsem 4 své kamarády do 2 různých čtverců. Ten, kdo ze svého čtverce vyleze jako poslední, dostane 15 000 korun za každý 1 milion zhlédnutí, co tohle video dá. Takže 1500 korun za každých 100 000. Ale jako nebudem hrát sumo nebo tak jako. To se bojím docela. Takhle můžeš být vevnitř, jo. Tohle ještě v pohodě. Tohle už jsi venku, jo. Kámo, jsi skoro přes tu čáru, actually. Já vím. Co si koupíš za ty peníze, když vyhraješ? Koupím si tvoje mámu a zbytek investuju. Okay. Tady máme teda balón, budete házet, tak ona. Máme tady tyčky s papírkama, který značí vzdálenost. Za každý milník je nějaká random věc, kterou dostanou, musí to být dobrý nebo špatný. Jako třeba stan, do kterého se můžou schovat před deštěm. A nebo že musí říct 10 000krát kluk s kamením. Běž házet. Uvidíme, co se hodí. 20 metrů. Jdeme pro věc za 20 metrů. Jo kámo, otoč se. Tady máš MacBook 2017. MacBook novej? Mac! Musíš přečíst prvních 10 stránek nahlas knížky, kterou jsem random vzal doma. Jako trest. 20 metrů nechcem. Erupce uvolnila obrovské množství energie. Fuj! Přesně tak, jako je to fuj. Oliver nehodí ani 5 a bude úplně v prd. 10 metrů. Dáme mu donat Olíkovi. Tak Olíku, tohle je to, co máš rád. Mňam. Ale já si vezmu. Počkej, jestli něco je, kámo. Já super, jsem si to vzal. Do toho projímat, aby jsme pak šli. Jestli to ještě někdo nepochopil, do konce života toho člověka, co vyhraje tenhle challenge, platí tohle. Když dá tohle video dalších 100 000 zhlédnutí, on dostane dalších 1500 korun. A to i za 20 nebo 30 let. Na svámi kolik hodíš? Tak dva aspoň. 20 metrů. Takže, tady máme vodu. Tady máte vodní pistoli. Víte, co to znamená? Mám pro tebe takovou otázku tajnou. Chtěl bys, abych to za tebe postříkal s tím Olivera s Matášem, nebo ne? To beru. A voda v této pistoli nechutná dobře, nedoporučuji. Ani nemůžu nikam jít. Počkej, co se chystá dělat? To bylo až na mě. Máte za odměnu, to si můžete teďka nechat, máte napití. Yes. Tak pojď na to, Matáši. 15 metrů. Tohle mi měli házet. Jdeme proto. Takže Matáši, aby ti nebyla moc zima, tak jsem si pro tebe donesl oblečení, který si musíš oblíct. To je... Ježišmarja, tu mají ponožky. Tohle teďka musíš mít aspoň 2 hodiny na sobě. Come on, má tu palicu tak velkou, že to nejde. Dávejte boj. Kdo to hodí dál tímhle míčem, dostane tuhle deku. 19,5. Musíte hodit víc jak 19,5 metrů. Já to zvládnu. A vyhráli jste deku, guys. Děkujeme. Ok, já se na chvilku lehnu za váma. A on ne. Ty a nějakou obrova. Zpátky. No pojď. Oh, Oliver je venku, let's go. Já jsem vylezl. Oliver to reálně zdal po 2 hodinách a půl. Já jsem myslel, že si jdeme pro jídlo. Právě přišel o takových 8 tisíc. Ještě nás mají 3 lidi, takže tam už začal být mega cool. Tady máme nějaký jídlo pro naše soutěžící. Rukáme nůžky, kdo dostane tyhle rohlíčky se slaninou a sýrem. Podle mě mám lepší, než to, kdo dostane chleba. Hrozně hnusný. A dejte, co mám. Aby to bylo fair, tak se otočíte zády a pak se otočíte, jo? Co chceš, z kámen nůžky papír teď? Já si tam nejprve nevadí. To úplně ho zničím, jak ti říkám, je špatný, nemá cenu. Medituje, tomu nepomůže, on se snaží vidět do oblak, já už jsem tam dávno. Proč mě vždycky lidi dají nůžky? Mě ostřihli hlavu. Oni si myslí, že dám kvůli tomu kámen a dej proto papír a já dám nůžky. Jsem vůbec nepochopil, ale budu dělat, jo. OK, Matyáš je ready. Taky. Jste taky ready? Tak jo, na 3 se otočte. 1, 2, 3. Oh, nůžky obladali, bude další kolo. Dej znovu nůžky a já dám kvůli tomu kámen. Tak jo, jste připraveni? Ano. 1, 2, 3. Ohohoho! Ne, to je retard! Jak se cítíš? Jako vítěz. Jako vítěz staneš 4 anglický rohlíky. Ukážeš, když se zakomisí, tohle musí být neuvěřitelný pocit, když máš obrovský hlad. Tady máte chleba, aspoň je to víc kalorií oproti těm rohlíkům nejspíš. Plachtu, pro kterou se můžete schovat. Využijte ji, jak chcete. Kámo, to je plachta jako svině. No dobrý, teďka jdeme zachránit Matyáše, který je úplně chudák. Takže mi jenom chleba. Pamatuju si, že záspa je lepší než rad. Mizima. Mám bundu pro tebe. Já mám okra zvenku. Tak to je dobrý, ne zvenku. To je zemný. Můžeš sundat Matáše, jestli chceš. Ne, už tady prší, tak je musíme trošku jako pomoct v tom dešti. To by nikdo nedal, jo? Co si budem? Matáše, tady máš deštník. Matáš se bude moc konečně napít, protože má deštník, který mu sbírá vodu. Jak se máme hrdličky? Dobře, já mám chleba. No a nejíte aj něco jiného, třeba nějaký. Jenom takhle před divákama se chci zeptat. Matáši, nevadí ti, že ty máš jenom deštník a oni mají plachtu? Nebo chceš vyrovnat ground a chceš, aby jsem jim dal taky deštník? Jak já rád říkám, nejsem nepříc.
takže mi to mám nechat. Jo. Tohle je nejvíc cool outfit, když se takhle podíváš na té kameře. Ještě s tím deštníkama, to já ještě nejsem, že úplně. Tak a přestalo pršet, tak házejte. 15 metrů. Mateáši, jak se k tobě dostala ta voda? Tak to je hezký od nich. Mám tady pro vás raka šmaka, můžete si ho pouštět. Wish me good luck a jdeme na to. A poslouchej, to odmotávej. Nedrž tam raka, ale v ruce. A teď odmotávej. No a odmotávej. Odmotávej. To se zaseklo. Co mám dělat? Jo, pojď. Musí odmotávat. Já nechci. Jo. Já jsem to dokázal! Čekuj toho draka! I did it! Podařilo se mi to. Prosím, nezhoďte do toho stromu, jinak umřu. Mě se tam fakt nechce líst. I ani pro content mu to neházej. Ne. Ne. Jo! Kámo. Nepadej! Mateáši. Ty jsi debil! Ty jsi to p***ral za minutu. Tak moc jsem běhal, abych ho zvedl. O, ono zase zvedl. Ono zvedl. Chtěli, abych jim po té dlouhé době, co jsou ve čtverce, dal na chvilku mobily. Proto jsem se rozhodl, že budu muset tancovat na moji starou parodii na písničku Hey Hey Monika od PewDiePie. Kdo na to zatancuje nejlíp, dostane mobil na 45 minut, druhý na 20 minut a třetí na jenom 5 minut. Byla to prdala. Začneš jim od. Tak to mi stačí, ne? Budem to budovat, jo? 3 body z 10. Já mi to extra extrémně rozesnalo, takže 8, reálně 8, kámo, mě to přijde mega fajn. Že máš 11 z 20 bodů. Yeah, boy. Teďka jde náhodný odběratel Marek, ok? Jdeme na to, pojď na to. Okay, I like this. Už vím, co dělali pod tou plachtou. Ok, hej, já tomu dávám 6 z 10. Trošku méně bodů než Šimonovej, sorry. Mě ty cringe movie se líbily víc než ty sexual. Kolik tomu dáváš ty Olíku? Tomu dávám 8. 8, jo? Tak to je dost, kámo. 14 bodů, ok. Já chci ten mobil dlouho volat. Mateáši, musíš dát víc jak 14 bodů. Ale tak ho potřebuje, chápeš, vole. Jestli to Mateáš bude poslední a dám méně jak 11 bodů, tak ten mobil dostane na 5. Kámo, já jsem ale šikanovaný. Nějaký další Fortnite dance, jejich málo, Matyáši. Jaký Fortnite dance? Taky žádný. Jo. Kolik minut? Mám tak 4. Pět. Bylo to dobrý, co? Ne, jo. 6. 6? Jo, 6. No a ty dáš kolik? Kolik si myslíš, že dám? Ráni jeden bod. Já jsem tě chtěl nechat vybrat, kolik si dáš bodů. Takže jeden bod, OK. Ne, já jsem si nevybral. Já. Takže vyber si svůj mobil, jsi úplně první. Musím vybrat, jo. No, jako, ty jsi druhej, ne? Jo, sorry. Mějte líto, takže já ti dám ještě čas, než to startnu. Mateášovi, na místo 5 minut 7, jo, já jsem tak hodnej. Protože už mi ho je prostě líto, aby byste říkali, že mu to znevýhodňuju, což je pravda. Má to mnohem těžší než ostatní. Už to byl čas. Mateáši, mobil. A i tvůj čas přišel. Opatrujem. Mateáši, co? Mateáš si prostě mohl vybrat, jestli si to chce sundat nebo ne, a on se prostě rozhodl, že si to nechá na sobě. Už je to mají prostě součástí. OK. Najc vypadám jak kaktus, tak k***a dobrý. Když se vrátí Honza, tak budeme spojovat ty čtverce a jestli jim zbyde nějaký chleba, tak vy mu můžeš vzít a sníst jim ho. Když už bych jim to nesníst, tak zahodím, ať aspoň zdechnou hlady. 15 metrů. Otočte se. On to stejně za zádama. Let's go. A Šimon, takže od teď až do zítřejšího rána můžeš pít jenom energiťáky. Tady máš zatím, jak tady mám ještě mám další prostě ve stanu, můžeš pít jenom energiťáky až do zítřka do rána. Skvělý a hrozný. Ale ano, přesně, to je skvělý a hrozný. No, jako nebudeš moc spát, ale užij si to. Že mi dáš ochut na toho watermelonu. Si ho vypnu v noci, abych nespal a nedám ti ho. Kremen na velkou věc, by the way. Mám tady teďka izolepu a spojíme oba čtverce dohromady, protože Mateáš je sám a mě už je to tam líto, už tam je tak 4 hodiny. Tak jo, drž to tady, prosím tě, zkus nevyšlapnout ven, abys nevypadl, no to bude mnohem lepší. A jdeme na to, kámo, snad nedojde, ale, no ona dojde, kámo. Já mám ještě jinou, jako, a jsme na souši. Tak jo, pokračujem, tak počkej, ještě to děláme tady tuhle čáru. Tak, tu jsme měli jednu čáru, teďka tady uděláme cestu mezi oboma čtvercama. Jak to uděláme velký, Matyáši? Tak jo, a odteď ti lidi v toho čtverce budou moc chodit tady touhle nádhernou cestou. Ale bože, Mateáši, jaký je to pocit chodit po takovým době? Borci, vole. Po 6 hodinách. To musí být krásný, že moc chodit z toho čtverce, co? Ty už ti to vybírají, jako. No gole. A Mateáš se taky užije svoje. Ty gole. O, počkej. Ne, Mateáši. No jo.
Jo. Oh, a já jsem se vyběděl. Co se dělá? Ne. Borci, co se dělá? Matyáši, vypadla jsi. Jsi netka po Oliverovi, což nehorší než Oliver se ani snad nedá být. Přišel jsi o takových 8k. Udělal jsem se toho dozadu. Je to smutný, ale prostě se to stalo. Jdeš domů. Ale ještě pořád tady tenhle člověk, který mi zavazí. Nechápu, co se ještě dělá. Každou chvilku odejde, je to úplně jasný. Nemá šanci, úplně ho zničím. Já budu tak otravný, že on prostě to nevydrží. Já půjdu na druhou stranu prostě. Když je tam jenom mezi něma dvěma, tak tenhle most můžem zrušit a už se tam zase trepnutí. Tak jo guys, tohle vypadá dost blbě, přichází nám sem dost černý mrak, tam je prostě úplně krásně, tady na téhle straně mrak jako svině. Ale jak můžete vidět, tak prší neuvěřitelně moc. Pro nás jsme se rozhodli, aby nemuseli být chudáci, tak jsme vzali tenhle stan. Oni říkají nějaký dobrý stan, jako máme my. Tenhle stan je pro malý dítě, to je stan mý pětiletý sestry. Jde mi hodat. Dostáváte tenhle nádherný stan! Říkáme, jste to fakt šťastní. Doufám, že víte, jak postavit stan. Co, to není stan, to je nepromokavý. Cože je, stany jsou nepromokavý. Ne, není, ale působí tak bylo. Jeden člověk má nevyjde. Já vám poradím, jak to postavit. Musíš z toho udělat tyčky dvě. Jako ten stan vám aspoň pomůže. Ale jako, vy máte doslova suchý vlasy. Jo, než dostavíte stan, tak jste dostavíte. Jdím pan bol. Dopěry dostavíte stan, bude to taková pod deště. Do cánka, to já jsem tam pod deštěm, jo, takže dobrečte. Počkej, ty si to ještě musíš dát nejdřív do té díry. OK, mě už kapec nosu voda. Je deštník, kurva. Buď fajn, jo, asi vezmu deštník. Ne, mě je deštník. Matej, on fakt přišel, já jsem mu nevěřil, že přijde. To je Bůh. On je taky deštěm, jo, takže se nestihne, že nesmíme celou dobu pod plachtou. To jde. Ne, to vám ten stan nebude držet, kámo, musíte postavit větší. Ne, tam prostě dáte ještě o ty tyčky navíc. Ty každý straně, pojď. Dostanu, jestli chceš. Ať už nejseš tak mokrý, my tady teďka stavíme. Kámo, oni už úplně, pojď, oni už úplně mokrou. Pojďte, to už musíte vyspírat. Tady, pojď, poslední, tady, tohle. Poslední část stanu, čop, dostanu. Ta z druhé strany, tam to mokrý. Dostanu, nejde tam, tam totální kaluž, vole. Máte, že oni budou už mokrejší. Pozor na chleba, kámo, vy to vylejte, až to nevylejš na chleba, kámo. Já jsem to poslední stráně, lejma! Až se pod takto, až se dostanu, jsme tady. Tak jo, jak se vám líbí váš přístřešek, guys? To zkusíme něco najít. Kdybych jim dal ten igelit, to nevím, jestli pomůže, ale nevím, do čeho to reálně utřít prostě. Nic, tady teďka prší extrémně moc. Ty vole! Extrém. My se nimi, Honzo. Jim tam teče dostanu. Tady doslova, teďka, viděli jste to? Tady teče prostě voda potom, to nejsou, že by tekly kapky, a tady jednou za čas, že tady trochu možná bouchneš. Ne, už nebrší, tady pojďte to vytřít, ať se můžete lehnout. Hejte, prd, jak jsem sebral ten vlastní útočím, tak to udělalo to, že je tady bláto, prostě. Proto máte ten stan, ne? To bylo jako, aby se mohli naležet ve stanu, že jo? Tady jakože zláveš mi nohy, já tady až ty plutáru. To pojď se na předpověď počasí, prosím tě, fakt, že jo? To se to podělal. U toho, co jsem se díval na předpověď počasí, mi řekl Marek, že už to asi nezvládne a že odejde. Fakt jako teďka už pojď říkat to. Nechceš tady se mnou spát ve stanu, jo? Představ si, že nějaký to neláká, to je. Přestalo pršet tady. Šimone? No. Šimone, víš, co jsi udělal? A jo? No way! No, stalo se. Počkej, ne, to se nestalo, že jo? No, asi jo. Jo, no, co se dá dělat? O, můj bože. A tak jako já už jsem odešel taky. Ty bys odešel! No, ale to je poslední, no. Zvládneš to jako? Pojde. Když jsem přišel, si upřejmě nemyslel, že vyhraju. Zdrilo se dobře, jo, je to fajn. Nemůžu dát půlku? Můžeš mu dát půlku. By bylo o tebe hodně hezky. To beru samozřejmě. Kámo. Jseš frajer. Yes. Jeden z těchto dvou týpků omylem vystoupil ven. Ne, gorčí! Co bys jim řekl, chceš, aby to sdíleli, abys měl co nejvíc peněz? No určitě, ale sdílení je 1,5 haníře pro mě. Ale Marek se rozhodl za to, že tady byli se Šimonem celou dobu a Šimon prostě omylem z toho vystoupil, že mu dá prostě půlku, takže se rozdělal. Je to frajer, byl tady. Je to legenda prostě! Já byl tady se mnou celou dobu, zvládl to taky. Marek byl můj náhodný odběratel. Teďka mu budu posílat peníze až do konce jeho života. Takže pokud také chcete mít šance se dostat do takovýchhle videí, dejte prostě odběr. Je to takhle jednoduchý. Tak jo, mějte se a čau.